Dobrý den, jmenuji se Jiří Křesina a jsem z organizace Beleko. Rád bych vám přiblížil problematiku jediné populace mihule ukrajinské, vyskytující se v České republice. Problematice se s kolegou doktorem Mertou věnujeme déle jak 10 let. Lokalitu pravidelně monitorujeme a podílíme se na návrzích a realizaci podpůrných opatření. V České republice máme v současnosti potvrzený výskyt dvou původních druhů mihulí. Oba druhy jsou neparazitické. Prvním, běžnějším, ovšem také kriticky ohroženým druhem je mihule potoční. Druhým je mihule ukrajinská, jejíž výskyt je potvrzený pouze na jediné lokalitě v České republice, a to na malé vodoteči s názvem Račínka. Těžištěm areálu výskytu tohoto druhu je Ukrajina, jak už také napovídá její druhový název. Historicky je zde populace zmapována od roku 1969. Od roku 1995 se populaci podrobněji věnuje profesor Hanel a docent Lusk. Již v tomto období je populace vázána pouze na krátký úsek řeky Račínky a skýtá pouze nižší stovky jedinců. V historii bylo na Račince provedeno několik revitalizačních a podpůrných zásahů. Stále je však žádoucí realizovat podpůrná opatření, bez kterých populace nebude schopna dlouhodobé existence a nedojde k obnově životaschopné populace. Poslední úspěšné rozmnožování bylo na Račince zjištěno v letech 2013 a 2015. V současnosti je populace složena pouze z nejstarších larev, které by měly metamorfovat v dospělce v letošním a následujícím roce. Budoucnost populace tedy závisí na úspěšnosti rozmnožování v následujících 2 letech. Populace je navíc rozptýlena zhruba do 3 kilometrů toku, které jsou významně fragmentovány, což velice komplikuje takto malé početnosti setkání se dospělých jedinců na trhlištích za účelem rozmnožování. Stále existuje několik možných variant, jak podpořit životaschopnost populace. Je zde možnost umělého výtěru a inkubace jiker v polopřirozených podmínkách. Dále je možnost podpůrného transferu jedinců z nejpřilehlejších známých populací z povodí Moravy z území Slovenska. Pro stabilizaci populace a umožnění rozmnožování je žádoucí v co největší míře zajistit migrační průchodnost toku s průchodněním migračních bariér. Akutní je také zamezit vyplavování larev do nižších partií povodí, kde nenajdou vhodné podmínky k životu, ani případné další jedince pro rozmnožování. Vhodným řešením by bylo vytvořit optimálně 2 úseky v nejspodnějších části povodí, a to na řece Losince, kde budou vytvořeny podmínky pro sedimentaci jemného materiálu, ve kterém naleznou útočiště vyplachované larvy z vyšších úseků. Z těchto záchytných míst lze přenášet larvy do vyšších partií a nalepšovat tak zde početnost populace, nebo později ponechat tyto partie k samovolnému osídlení a samovolnému šíření mihulí do okolních partií toku. Postupem času by bylo žádoucí rozšířit areál populace výše potoku řeky Račínky a také po toku Losince, ideálně nad soutok s Račínkou. Toliko problematice. Děkuji za pozornost.